Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Veta je, jak jistě všichni víte, předseda hnutí SPD Tomio Okamura. Tomio, vítej, přeju dobrý večer. Dobrý večer, vámi posluchač. A jenom dneska máme výjimečně jenom hodinku, ano. Protože Tomio pospíchá, má toho teďka před těma volbama hodně, takže můžete volat už teď tu první hodinu na telefonní číslo 731 720 756 do známé telefonní číslo do studia Beta. A začneme hned zostra. Tomio, prosím tebe. Proflákla se zpráva, že před rokem a půl vedle kanceláře paní předsedkyně Pekarový, to znamená na toaletě, která patří k té kanceláři předsedkyně, byl objevený prášek, který po analýze byl kokain. Samozřejmě je to celý podivný. Proč to policie za prvé roka půl neřekla, teď to někde uniklo, to za druhý a za prvé. A za druhé, já vím o tom, a to se ptám tebe, jestli jsou bezpečnostní kamery na těch chodbách tam, kde to, aby, že museli vědět, kdo to byl. No tak, děkuju za tu otázku. Tak policie sama řekla, že analyzovala ty kamerové záběry, no. Ty záznamy, že tam v těch místech kamera je. Takže samozřejmě já nejsem policie, takže mě to nikdo do ruky nedá. Ale samozřejmě, že to vzbuzuje velké otazníky, protože za prvé policie řídí Vít Rakušan z hnutí STAN, to znamená, který hned po nástupu, ještě než nastoupil v podstatě, tak se sešel s tehdejším policejním prezidentem a v podstatě ho i hned odvolal. Ano. To znamená, prostě tam dosadil někoho, kdo prostě asi bude poslouchat jeho pokyny, nebo nevím, jak si to jinak vysvětlit, protože ten důvod toho odvolání nikdy neřekl. A potom, jo. Ale on odvolává i další, se odvolávají všichni, kdo tam byli dřív schopni, tak ty odcházejí. No, tak samozřejmě, že je spoustu otazníků nad tím, no. Protože zrovna hnutí STAN pod Vítem Rakušanem má velké množství kauz, včetně zapletení do organizovaného zločinu a nejasného financování předvolební kampaně, kdy dodnes ani po 2,5 letech hnutí STAN nevysvětlilo, kdo mu vlastně sponzoroval tu volební kampaň, protože to bylo s firem s neznámými vlastníky na Kypru, z Kypru, firmy registrované na Kypru s neznámými vlastníky, média se na to schválně neptají. To znamená, těch kauz je tam spoustu a teď samozřejmě, teď se našel kokain a je to skutečně to, ale ta, která patří ke kanceláři předsedkyně sněmovny, paní Pekarové Adamové, já přesně vím, kde to WC je. No a je to velká otázka, proč to ta policie v podstatě neuznámila, co zatím je, jestli zatím není třeba strach policejního prezidenta a policie před tím, že by si jim Vít Rakušan na vládní pětikoalice mstila. No a vzbuzuje to velké otazníky. V každém případě my jako máme, my jsme na to reagovali jednoduše, že se kdykoliv rádi poslanecký klub SPD podrobí testům na kokain, protože u nás to samozřejmě lidé neberou. Já jsem dokonce v životě jsem neměl žádnou drogu. Já jsem dokonce nekouřil ani marihuanu nikdy. Já taky ne. To znamená, ani mi to nikdo nenabídl, ani to v plánu nemám, protože se cítím perfektně, tak anebo cítím se jako v pořádku i bez těchto věcí. Takže je to samozřejmě velký otazník, co se to tam vlastně pod vedením paní Pekarové Adamové stopnula devědě. No, já jsem taky četl takovou analýzu odborníka a on říkal, že ty současné, jak říkají, testy na drogy, ano. Jaký používá policie, jo, když chytne řidiče, ty nic neprokážou, ale že by kdo to bral dřív jako ano. Pravidelně, tak jedině z vlasů. Ano, ano. Tak jsem zvědavej, když Piráti řekli, my se necháme klidně testovat, jo, tak jestli oni by přistoupili na ty testy z vlasů. A jestli by to vůbec ta policie dělala z těch vlasů. Je to otázka. Já sám mám s Pirátama osobní zkušenosti, co týče, protože já sám jsem svědkem toho, že přímo ve sněmovně berou drogy. Já jsem to řekl i v televizi, protože my jsme měli v předešlém volebním období pod naší kanceláří, pod kancelářemi SPD, měli kanceláře Piráti. A pod našimi okny je taková terasa. Dneska je to hnutí STAN, je tam v těch prostorách.
že Piráti mají 4 poslance, takže přesunuli do menší prostor. A neustále, a mám na to svědky, i náš sekretariat, asistentku a podobně, tak neustále stojí balkonu, byla cítit marihuana. Neustále, protože oni tam pokuřovali, šlo nám to do oken, takže to bylo, jako řekl bych, velmi rušivý při práci. Protože když máte v těch oknech pracujete a do toho vám tam kouří ten kouř, vám vlastně tam jde z té marihuany. Takže Piráti přímo ve sněmovně požívali marihuanu, ať si o tom každý myslí, co chce, ale já prostě si myslím, že to je špatně. Uvidíme, myslíš si, že se to nějak vysvětlí, anebo to dopadne jako s dozimetrem, že tam byl zapletený dokonce předseda stanu a ministr vnitra a najednou je ticho po pěšení, se neděje. Takhle, dokud řídí ministr vnitra Vít Rakušan policii, tak si myslím, že se to spíš zamete. Zamete. No, je to bohužel tak, je potřeba vyměnit Fialovu vládu a teďka máme příležitost pátek, sobotu, bude takové referendum o Fialově vládě, tak jsem zvědavý, jestli občané přijdou. Myslím, že by bylo, chtěl bych požádat, aby všichni, co jsme nespokojení s Fialovou vládou, abychom přišli k volbám a prosím o podporu SPD. Tady bude samozřejmě problém v tom, a už to vidím bohužel, že to k tomu může dospět, že hlasy dostanou některé neparlamentní strany, ať je to paní Konečná, nebo tady přísaha motoristé sobě, jenže to právě je problém za A. Oni nejsou součástí žádné frakce v Evropském parlamentu, ani nebudou, to je jediné Konečná vlastenecké frakce. No pozor, to je vlastenecké frakce. Jo, je tam jenom jediná, která hlasujeme všichni stejně a tam už je SPD a za každou stranu tam může být jenom, za každou zemi tam může být jenom jedna strana, už je tam SPD, že my jsme tam 10 let, takže spolupracujeme. A za druhý paní Konečná, ta je součástí malé levicové frakce, kde ovšem ti europoslanci z jiných zemí, co tam jsou, tak hlasují pro migraci a pro Brusel. Ano, oni jsou pro zelený. No jasně, no takže tam oni hlasují proti zájmům České republiky, tam všichni. To znamená, paní Konečná je tam osamocená, takže neprosadí vůbec nic. Ale chtěl jsem říct a přísahá motoristé, já nevím, jestli se dostanou nebo ne, ale je to v podstatě ztracené hlasy. Naopak to oslabuje tu myšlenku té změny v Evropě, protože jak nejsou součástí žádné frakce, která by hlasovala s nimi a dojednávala hlavně ty věci, tak v podstatě pět let neudělají nic, nezmění nic, což vlastně vidíme i na tom výsledku paní Konečné, která sice hezky mluví, ale nebo když to řeknu mluví, ale reálně neprosadí nic, protože je součástí frakce, která dokonce je probruselská a pro imigrační a pro Green Deal a všechno. To znamená, to je v podstatě úplně ztracený, 5 let se bude jenom mluvit a nic, že jo. Ale zpátky k tomu referendu o Fialově vládě, takže tady právě Fialová vláda, už to vidím, už mám ty signály ze sněmovny, oni budou počítat, kolik europoslanců získalo ANO a SPD, že jiná opozice není ve sněmovně, a kolik získá pětikoalice. A teď, jestli se právě rozmělní ty hlasy směrem k tomu stačilo, nebo směrem k tomu přísahá motoristé sobě pan Turek, tak vlastně pro Fialovu koalici to signál, že vlastně vládní pětikoalice bude mít, vlastně třeba bude mít víc europoslanců než opozice, protože opozice je braný ANO a SPD. Tady u nás v republice. Ano, ale to je klíčový. A dostanou se na kůň a tu Fialovou vládu nevyměníme v podstatě, no, takže teď no. Je strašně důležitý, aby se to koncentrovalo k těm dvou opozičním stranám, že jo, tak Hnutí ANO víme, teďka pan Juchelka zase zopakoval v televizi, že Hnutí ANO vždy podporovalo, bude podporovat zasíláním peněz a zbraní Ukrajinu a Ukrajincům, takže jasný rozdíl od Hnutí SPD, že jo, oni jsou pro členství České republiky v EU, my jsme pro referendum, že jo, a takže teď to mají občané v rukou, ale znovu říkám, jestli se rozmělní ty hlasy a jak jsem viděl teďka ty průzkumy, tak to možná tak bude, tak bohužel Fialová vláda bude na koni. No. Jenomže vy se přednedávnem slavili 9 let od vzniku SPD. Ano. A já to sleduju samozřejmě, že se známe celou tu dobu, tak to sleduju. Vždycky, Tomio, když byly nějaké volby, vždycky mělo v těch všech průzkumech veřejného mínění, ano. Mělo SPD míň, než ve skutečnosti potom získalo. Je to pravda. Teď jsem se někde dočetl, že to vypadá, že SPD bude mít zase jenom 2 poslance. To znamená, že europoslance. Europoslance, já mluvím o evropských volbách. A
Máš nějaké signály, nebo já osobně jsem prognózoval, že SPD bude mít 3 poslance a kdyby nebyl pánbu Duba, tak 4. Ale ty 3 by bylo v podstatě nárůst o 1, bylo by to výborné. Nemáš nějaké informace bližší? No, tak je pravdou, že nám ty průzkumy vždycky za celou dobu SPD, tak nám dávali míně, než byl náš reálný výsledek. Takže to je pravda, to je pravda. Teďka ty průzkumy jsou, ono je taky otázkou, kdo to zadává a jakou metodikou se to dělá, ale vždycky dávali míň. A teďka, co se týče ten poslední průzkum, ten STEM, který zveřejnila televize Prima teďka v neděli, což je včera, tak vlastně tam řekli, že SPD do třetího mandátu chybí 0,8%. Což 0,8% je skutečně v rámci i té jejich statistické chyby, co říká STEM, ale v každém případě bych chtěl znovu požádat všechny naše voliče, všechny vlastenecky a konzervativně smýšlející občany. Přiveďte rodinu k volbám, prosím, přiveďte rodinu, přátelé, spolupracovníky. Očekává se samozřejmě mnohem nižší volební účast než ve volbách do sněmovny, což je výhoda pro pěti koalici, pozor. Protože ty strany existují mnohem díl, tak mají samozřejmě voliče, kteří jsou zvyklí chodit k těm eurovolbám. Takže a SPD, my jsme nejmladší stranou v parlamentu, protože jsme vznikli až v roku 2015, takže jsme i mnohem mladší než hnutí ANO. To znamená, teď je důležité, že naši voliči absolvovali v podstatě jenom jedny eurovolby doteď, a to je před 5 lety, už je to dávno. To znamená, pojďme k těm volbám, pojďme z toho udělat referendum o Fialově vládní pětikoalici. Je důležitý netříštit hlasy, protože to bude ten impuls pro tu sněmovnu bude důležitý. Jako protože přesně tak. To je strašně důležitý, takže Fialovu vládu vůbec nezajímá nějaká přísaha motoristé sobě, nebo stačilo paní Konečné. To prostě nejenom, že v té Evropě nemají šanci to prosadit nic, protože nejsou součástí té frakce, ani nebudou, protože za každou zemi je tam jenom jedna strana té naší frakce, jediné vlastenecké frakce, která je v Evropském parlamentu a jediné dokonce i velké frakce, což je, my tam máme Marine Le Pen, že jo, je tam strana Marine Le Pen, Matea Salviniho, Herta Wildersa a dalších. Takže skutečně máme šanci získat tu blokační menšinu, což je přes 70 europoslanců a můžeme nějaké věci skutečně ovlivnit, ale ty jsi říkal, že o tom stejně bude ještě řeč o té frakci, o Marin, o Melony a tak dále. Takže to teďka bude skutečně klíčový. No. Právě díky tomu volebnímu lídru AFD v Německu, protože AFD v Německu mělo 35% preferencí podle výzkumu do eurovoleb. A pak najednou pan Maximilian Krach, psáno Kraho, ale čte se to Krach. Já ho znám osobně. Ten vyšel s maximálně nesmyslným tvrzením, že ne všichni SSáci byli zlí, že byli taky mezi nimi hodní lidi a tak dále a tak dále. Jakoby úplně pominul výsledky norimberského procesu, kde SS bylo odsouzeno jako zločinecká organizace jako celek. Je to tak. A když si vezmeme výklad tehdejšího práva, tak člen zločinecké organizace je zločincem. I když se sám nemusí zločinecké činnosti dostávat. To na to reagovala paní Marine Le Pen tím a vedení frakce, že AFD celou vyloučilo z ID. Vy jste se k tomu den na to přihlásili, že s tím souhlasíte taky, jako SPD, protože jste ve vedení toho. Myslím, že ty osobně jsi ve vedení frakce. Ano, jsem, mnou. A teďka nastává otázka. Marine Le Pen opakovaně jednala s premiérkou Itálie, předsedkyní Bratři Itálie, Giorgio Meloni, o eventuální spolupráci v Evropském parlamentu. Já jsem zapomněl říct, že po tomhle tom průšvihu toho Kracha, tak klesly preference z 35 na 15%. Okamžitě v Německu, oni jsou na to hákliví, na to SS a na ty nacisty. Ale teď mi vysvětlí Tomio jednu věc. Ty si říkal teďka před chvílí, že ve frakci smí být jedna strana z jedné země. Je tam z Itálie, je tam Matteo Salvini, který má mnohem nižší preference než Giorgia Meloni.
A jestliže Marine Le Pen jedná s Joe Meloni, tak jak by mohli ta frakce jít do ID, když by tam byly dvě strany z jedné země? Tak, já nerozumím. Je to úplně jednoduchý. Takhle, já začnu odzadu. V případě, takhle, já teďka, ta tvoje otázka je totiž výborná, jo, a je potřeba ji rozebrat asi ve třech rovinách. Je to poměrně klíčový teďka, teďka pro ty volby, ano. A jsem rád, že se ptáš na to AFD. Takže, cílem nás, teďka, co jsme ve frakci ID, a tak jsme se už domluvili před rokem, před dvouma, před třema, pořád o tom mluvíme, je vytvořit co největší vlasteneckou euroskeptickou frakci. Abychom zastavili ty šílenství Bruselu, abychom reálně zastavili ten Green Deal, abychom reálně zastavili migraci, reálně zastavili cenzuru a tak dále. To znamená, a ten diktát z toho Bruselu. Proto my potřebujeme získat ke spolupráci co nejvíce ostatních evropských vlasteneckých a euroskeptických stran. Ta frakce, proto Marine Le Pen jednala nejenom s premiérkou Itálie Meloni, Matteo Salvini u nás ve frakci už je, že jo, to je italský vicepremiér, jednala i s Orbánem, jednala i s Polskou právo a spravedlnost, jednala i s mnoha dalšími, se španělským Voxem a tak dále, portugalská Čega se k nám už přidala do frakce. Belgičany taky. No ty jsou s námi od začátku, to je vlámský zájem, ty jsou s námi od začátku, ale ty jsou tak na prvním místě, Belgii taky. Ano, jo, ano. A portugalská Čega vstoupila teďka, skončili letos na jaře na třetím místě v portugalských volbách a tak dále. A teďka, abych šel k věci. To znamená, ta nová frakce už by se nemenovala ID. Protože je potřeba samozřejmě, kdyby tam přišlo x dalších stran, aby jsme vytvořili velkou frakci, tak právě stejně jako se přejmenovala naše frakce pro toto volební období, předtím jsme se jmenovali ENF, Evropa národů a svobody, a protože se tam přidali k nám další strany, tak se to na základě trošku rozkročil ten název tak, aby to vyhovovalo všem, aby se cítili komfortně i ty nové strany, že to zakládají spolu s náma, jakoby to pokračování frakce, tu novou frakci. To znamená, a tam budou potom třeba jiná pravidla. Jo, nicméně stávající ID máme za každou zemi, máme jenom jednoho člena. A platí, což bude platit i v té další frakci, tak toto je vždycky, že stávající členové musí odsouhlasit jakéhokoliv nového člena, aby to nebylo proti jim politickým zájmům v té jejich vlastní zemi. To znamená, tohle to je, takže tady jsem to jakoby krátce vysvětlil. A teď k tomu AFD. My jsme to skoordinovali, já jsem mluvil jak s lidma od Marine Le Pen, tak samozřejmě jsem byl v kontaktu s Mattem Salvinim a s dalšíma. A právě proto, abychom mohli reálně provést ty změny a abychom mohli zastavit ty šílenosti z Bruselu a abychom měli šanci ukončit tu Evropskou unii a vrátit se k té co nejužší spolupráci svobodných a suverénních zemí bez diktátu Bruselu. Chceme samozřejmě zachovat volný pohyb osob, kapitál, zboží, služeb, ale prostě zákony se musí tvořit tady v těch zemích, v těch národních zemích. Tak samozřejmě v okamžiku, že je tam strana, která v podstatě říká, že Waffen-SS, vojáci SS, že to je v pořádku, a že ne všichni byli špatní, přitom Norimberský proces jasně řekl, že to je zločinecká organizace, tak je bohužel zásadní překážkou k tomu, aby se k nám přidali ostatní strany a tím pádem tu Evropskou unii neukončíme. Nemáme šanci. Jo? Takže Marine Le Pen to velice správně podle mého názoru zvážila, protože tak buď tedy budeme obhajovat předvolební kampani, obhajovat nacistický zvěrstva, že máme ve frakci někoho, kdo říká, že ne všichni vojáci SS, že ne všichni vojáci SS, že byli špatní a tak dále. Představte si, pod jakou palbou by teďka bylo SPD tady teďka v kampani. Všichni by to na nás vytáhli. A my místo, aby jsme prosazovali náš program, tak celou dobu už teďka 14 dní budeme hájit, že vojáci SS vlastně nebyli tak špatní. Teď je to hrůza. Víte, je to děs. Já s tím ani lidsky nesouhlasím, protože to je jasně odsouzení hodný a už to, myslím, že my to máme v SPD historicky vyřešení. My nejsme lidovci, kteří jezdí na sjezdy sudetoněmeckého Landsmannschaftu. Jezdí tam i zástupci ODS, TOP 09.
Že jo, no ODS, teda ten se kamarádí, oni nejezdí na sudetoněmecký Landsmannschaft, ale premiér Fiala... Kamarádí přímo s Posseltem. S Posseltem, že jo. To osobní kamarádi. Přesně, no. Přesně. To znamená, a teď tam poslali i český velvyslance na sudetoněmecký Landsmannschaft, takže celá pětikoalice to podporuje. Jo, ale... Včetně prezidenta Pavla. To znamená, jenom abych to vysvětlil, to znamená, teď samozřejmě jsme byli před otázkou, znova to shrnu, jestli být ve frakci s AFD, který obhajuje v podstatě SS, vojáky SS, a tím pádem v podstatě se dostaneme do situace, že budeme v celé Evropě, proti nám půjdou všechny média, včetně České republiky, využijou to protivníci v kampani, no a tu Evropu, tím pádem tu Evropskou unii nemáme šanci změnit. Nemáme šanci, protože nám to sníží volební výsledek. Nebo naopak, a já si myslím, že Marine Le Pen to vyhodnotila správně, se od těchto vyjádření budeme distancovat. A navíc nám to otvírá šanci, obrovskou šanci, přitáhnout do společné velké frakce ty další největší evropské strany, jako jo, mezi které samozřejmě už patří, že jo, francouzské národní sdružení Marine Le Pen, italská Lega a tak dále, samozřejmě Strana pro svobodu, vítěze holandský voleb, Geerta Wilderse, který je taky s námi ve frakci. A tak, a my, a Marin si to vyhodnotila a konzultovali to i se mnou a já s tím souhlasím, že musíme nadřadit prostě ten zájem v tom, nebo jednoznačně jsme se přiklonili k tomu, že chceme vytvořit co největší frakci, tu euroskeptickou frakci a co nejvíce si rozšířit možnosti spolupráce, protože volby do Evropského parlamentu jsou jednou za 5 let, vážení, já už nechci 5 let čekat zase, já chci mít co největší reálnou šanci na to tu Evropskou unii prostě ukončit a vrátit se a bez toho diktátu Bruselu. Teď ten Green Deal, zákaz aut se spalovacími motory, teďka to zateplení povinný, že jo, teď na to nikdo nemá peníze, to bude strašný, zákaz kotlů, že jo, a všechno, to znamená, je to hrůza úplná. A ty energie, podívejte se, co s náma dělají, jako ten Green, ta Evropská unie, máme nejdražší energie, přitom jsme vývozci levné elektřiny. To přeci je potřeba ukončit, vrátit se k tomu, aby Česká republika byla na prvním místě. Takže já jsem upřednostnil zájmy České republiky taky svým hlasem ve vedení frakce za Českou republiku, za SPD. Upřednostnil jsem to, aby jsme měli co největší šanci tu Evropskou unii prostě změnit a ukončit jí a udělat ty zásadní změny, takže to je prostě náš postoj, abychom se, protože jak ta Meloni, tak jak italská premiérka Meloni, tak Orbán, tak další, teď je pro ně nepřijatelný úplně, já to vím, oni s tím měli problém už v minulosti s AFD, některé ty strany, a je pro ně nepřijatelný, aby byl ve frakci někdo, aby jsme obhajovali někoho, kdo prostě adoruje vojáky nebo schvaluje prostě, anebo nedokáže odsoudit vojáky SS. Jo, jako takže to tu tak prostě je. Já musím říct, že drtivá většina našich voličů náš krok schválila. Dostal jsem asi 2 otázky, že jsme hodili AFD přes palubu. Jak přes palubu? Já prostě nebudu obhajovat vojáky SS. Vždyť je to hrůza, proč to ten Maximilian Krach říká. Že jako jo. Jeho praděda, no. Prababička byli členové SS. No vždyť jako to je úplně nepřijatelný jako pro mě, že tohle to někdo vůbec, proč to vytahuje, jako jo, takovýhle téma. Já, když jsem nad tím přemýšlel, tak umím si představit, že část Němců, protože jejich dědečkové, možná pradědečkové, byli v tom SS, byli tam třeba, já nevím, jestli se tam přihlásili, nebo tam prostě byli navrbovaní, já nevím. Tam to byla elitní jednotka. No, elitní jednotka, no, takže se tam hlásili, a teďka asi po těch letech prostě asi chtějí někteří slyšet, ti potomci, že jejich dědeček, že vlastně nemusel být špatnej, nebyl že... zločinec. No a tak dále, ale prostě to jsou, takže já poměrně, když jsem nad tím přemýšlel, tak jsem se zamýšlel nad těma důvodama. A já myslím, že to Maximilian Krach určitě neřekl jen tak, že prostě tam se cílilo na nějakýho voliče, ale to prostě je pro nás v České republice, je to nepřijatelný to vyjádření, přeci nebudeme bagatelizovat úlohu vojsk SS, a jestli to na mě někdo by žádal, tak prostě já to nikdy neudělám, protože si to prostě nemyslím, to, že můj dědeček tady z maminčné strany byl ve 43. zatčený gestapem a mučili ho, a to na mě opravdu nikdo chtít nemůže. Jako jo, to znamená, a jsou to takový zvěrstva a zemřelo
tolik prostě tady prostě v rodinném boji za naši svobodu a proti nacistickým odboji zemřelo tolik Čechoslováků, to prostě je absolutně přijatelné vyjádření, takže ten krok Marine Le Pen je velice prozíravý, správný, je to prostě pro naši budoucnost, pro tu možnost, abychom realizovali změny v Evropě. Takže abych se vrátil k Evropské unii, k Evropskému parlamentu a k frakcím, není vyloučeno, že frakce se dělají vždycky po volbách. Takže v podstatě se udělá nová frakce. Bylo by skvělé, kdyby tam do té frakce mohli jít třeba Fidesz anebo PiS, protože by byla hodně silnější. No PiS právě s tím, mám nejnovější informace, ano. PiS ten, s tím je to složitý hodně, jo, protože oni jsou takový mezi ve skutečnosti. Orbán samozřejmě, tam ten vlastně teďka nemá kam se upíchnout. Protože to znamená, oni vyloučili od lidovců. Přesně, ano, takže se uvidí, jo, uvidí a jednáme prostě i s dalšími stranami, jak už jsem některé tady jmenoval. A v každém případě platí, že v té naší frakci, protože tak jako tak, tam bude jenom SPD za Českou republiku, to považujte, že tak je prostě, že to tak bude. A pouze SPD, že jo, my už tam jsme a žádná jiná další strana tam ani nebude, protože za A, ten, kdo by se teoreticky pakliže uspěje, tak no tak paní Konečná je už dlouhodobě ve frakci, která je naopak pro unijní, pro Green Deal, pro migraci, takže tam je to jasné a tady přísá motoristé sobě, teď slyšeli jste ten, teď je to 10 dní starý rozhovor pana Turka, teď on na přímou otázku, jestli je pro vystoupení se EU, řekl, že je pro setrvání v EU. A v NATO. No jako v NATO a ani nechce referendum, nic. Oni nechtějí ani referendum. Oni, když se podívá na její stránky, oni nemají ani referendum, aby o tom mohli. Prostě to je z mýho pohledu komedie úplná, jo. Protože tak jak chce ukončit Green Deal, když Green Deal jde ukončit, teď je to jasný, teď už to bylo probraný v médiích. To bylo opakovaně probraný v médiích. Green Deal jde ukončit pouze vystoupením se EU. Pouze. Tam dokonce není jinak, to nelze. Jo, migrační pakt, no jasně, no tak když uděláme referendum v České republice, a což je cíl SPD, a postavíme se proti, no tak samozřejmě to je těžká rána pro ten migrační pakt. Můžeme ho otevřít i v Evropském parlamentu znova, ale s Green Dealem už se nehne. Jako jo, tam je to lze jenom vystoupením, takže pan Turek na jednu stranu mluví o Green Dealu, na druhou stranu, když se o paní Bobošíková na přímou otázku, těch 10 dní starý rozhovor, nebo týden starý rozhovor je to, se ho zeptá, tak, no, tak řekne, že je pro členství v EU. Takže to je celý habaďura na voliče. Což je nesmysl. Celý habaďura. Green Deal je odsouhlasený všemi orgány Evropské unie, takže on je proti tomu, protože to zakazuje ten spalovací motory. Já vím, ale jak to chce změnit tím pádem? Takže on se protiřečí. No jasně. On je proti tomu Green Dealu a zároveň je pro Evropskou unii, která to odsouhlasila. No a pak na další otázku, jako a oni protože přísaha, tak to je program přísahy, že jo, přísaha motoristé, přísaha odmítá referendum, že nemají referendum o Evropské unii, protože i pan Šlachta v minulosti řekl, že podporuje členství České republiky v Evropské unii, takže to je stejný program. No takže tady je důležitý, aby teďka lidi na to, občané na to nenalítli, aby si tohleto, aby ty informace měli prostě jako dispozici, každý se na to může podívat. Ostatně to video, kde o tomhle tom pan Turek mluví, o těchhletěch programových bodech, přísaha motoristé sobě té koalice, tak to video, co jsem viděl, tak jenom u mě na Facebooku ho vidělo přes 800 tisíc lidí. No a samozřejmě lidi jsou tam prostě stovky lidí, tisíc možná lidí už tam píše, má to prostě tisíce lajků, že se zklamali, že si mysleli, že je to jinak, protože ve skutečnosti je to probruselská strana. Česně, že pan Turek přísahá motoristé sobě. Je to přesně to, co prosazuje pan Šlachta, že to říkali před volbama, že oni souhlasí členstvím České republiky v EU, podporují členství České republiky v EU, stejně tak to řekl pan Reichelspro, že ten jeho místopředseda Vacek ještě chválil politiku NATO dokonce. Takže by nechválil, když on se jako právník podílel na ty přístupové smlouvy. No, takže jako já na druhou stranu jsem rád za to, já to říkám, že jsem za to rád, jak v tom smyslu, že se ukázalo zase zásadní programový rozdíl mezi SPD a těmi ostatními. To znamená v podstatě ty přísaha motoristé sobě, to je vlastně podobné programu je ANU nebo ODS v podstatě, že jo? Jo, takže to. No a samozřejmě tady klíčový je to členství ve frakci. Protože v okamžiku, že budou zvoleni europoslanci, nebo já nevím, jak to vše dopadne, pan
že pan Turek přísá motoristé sobě teď měli už poslední průzkum pod 5%, že ho měli, stejně jako po celou dobu, až na jeden průzkum měli pod 5%, takže tady je opravdu nebezpečný, že ten hlas propadne. To znamená, já bych chtěl znovu požádat voliče se vší skromností o podporu SPD, kde ten hlas nepropadne, to je zcela evidentní. A hlavně samotný europoslanec, ať paní Konečná nebo pan Turek, protože nejsou a nebudou členem té jediné velké vlastenské frakce, kde to prostě Marine Le Pen a další domlouvají už na té nejvyšší úrovni, tak neprosadí vůbec nic. To je stejný, jako když by byl jeden poslanec z 200 poslanců v poslanecké sněmovně. Sám nic. Tak no, to je prostě tady, máme tady první smysky. Dobrý večer, pane Okamoro. Dozvěděl jsem se, že váš druhý bratr bude kandidovat za zelené komunisty. Nemůžete bratrům domluvit, ať vám v politice nedělají ostudu, píše Marek od Pardubek a jak obvykle dává PSku. Ostatně si myslím, že z NATO a EU je potřeba co nejdříve vystoupit a euro nebrat. Děkuju za tu SMSku. Tak právě proto tady SPD je jedinou stranou, která chce, ale to vy všichni víte, které chceme referendum o vystoupení z EU. Ano, včetně možnosti referenda o vystoupení z NATO. Já sám na to odpovím, já bych v takovém referendu hlasoval pro vystoupení z Evropské unie. Já taky. A hlasoval bych a chci, naším cílem je neutralita po vzoru Rakouska. Jo, Rakousko není členem NATO, takže já zároveň odpovím zcela jasně, co si myslím já. Všimněte si Rakouska, to se prostě nemotá do žádných válek. Tady na tyho bratra. Tak, a co týče bratrů, no tak jsou to bratři. Jeden je lidovec. No, tak... Najato. No. A teďka další bratr jde kandidovat za komunisty. Za zelený. No, tak to jsou komunisty. No, tak jako... Za své příbuzný nemůžete, to jsou jako bratři, jsou dospělí, mým mladšímu bratrovi je 51, staršímu je 58, tak co jim mám co říkat, co mají, že jo, já, to je přeci jejich věc, když jsou to dospělí chlapi a v 50 se musí každý rozhodnout, jaký má názory sám, takže já vím, že to myslíte dobře, já vím, že to je tak jako trošku za sáskou, ale to prostě... No může ti dát za pravdu, protože já mám problém s vlastním bráchou a to je mu 1,70. A posledních 20 let se spolu vůbec nebavíme právě kvůli naprosto rozdílným názorům na politiku a na svět a na život, jo? No tak já se s mladším bratrem bavím velmi pravidelně. On má jiné politické názory o Samu, ale o běžných věcech se bavíme úplně normálně a vždycky si hezky popovídáme a máme i dlouhý hovory. No, bavíme se o všem možným, jo? A jinak politický názory má jiný úplně. Ale no a co je staršího bratra, no tak ten na mě neustále mě špiní a útočí, že jo, médiích, takže tam jako těžko si mám co říct, že jo, no tak to jsou lidovci teďka, no. Ano, lidovci. No. Takže další je se dneska, dobrý den, přece za výrok Kraha nemůže celé AFD. Nestačil požadavek o vyloučení Kraha, ptá se Petpa z Ostravy. Pozor, ale AFD ho nechtělo vyloučit, oni ho nevyloučili. Za prvé a za druhý, pan Krach byl vyloučen z ID už dřív on nebyl členem frakce ID, protože za své vystoupení, to nebyl první úlet, tak to vím od člověka, který spolupracuje s vedením AFD. A jinak pro Pepu z Ostravy, v AFD je poměrně silná, a my jsme o tom mluvili se Zdeňkem Chytrou, poměrně silná frakce nebo frakce část v podstatě lidí, kteří mají silně nacionalistické sklony, kam patří pan Krach, kteří například tvrdí, že by se měli zrušit Benešovy dekrety. I tato frakce taková v tom AFD je. Krátce řečeno, já budu reagovat snad jenom na ten dotaz, že pro AFD ho ale nevyloučilo, jak víme. Jako jo, Maximiliana Kraha. A AFD ho nevyloučilo. Oni o něm jednali přeci a výsledkem jednání bylo, že ani neodstoupil z kandidátky do Europarlamentu. No tak jasně, ale takže ani neodstoupil a ani ho nevyloučili z AFD. To znamená, já jenom odpovídám na tu otázku, takže samozřejmě to je pak výsledek, že jo? No, takže co s tím máme dělat? Německá legislativa na rozdíl od nás, u nás je taky určitý termín, kdy už se nesmí vyměnit kandidáti.
ale kdyby náhodou někdo udělal takovýhle exces a ta strana by ho vyškrtla z kandidátky, nemohla by za něj dát nikoho jiného, ztratila by body celkově, no, ale ten člověk by tam už nebyl. No. Německá legislativa to nepovoluje. Ano, je to tak. Je to tak, mám tu informaci z Německa přímo a ten kandidát nelze ho jako odvolací kandidátky. A oni ho ani nevyloučili z AFD. Ani ho nevyloučili právě, no, ano. Takže, jo, takže já samozřejmě s tím otázkou vím přesně, co myslíte. Já si myslím, že je to celkově velmi nešťastná situace, že k tomu to vůbec došlo. Já tak, já. Ale protože to samozřejmě to rozdrobilo ty vlastenecké síly, rozdrobilo to ten euroskeptický proud, takhle rozdrobilo, ne, tak prostě jedna, no, ale... Poněkud oslabilo. Ale je to Německo, že Německo má hodně europoslanců, to AFD získá poměrně dost europoslanců, takže si myslím, že to ze strany AFD byla chyba. Mm-hmm. A já sám mám signály z AFD, že teďka samozřejmě jsou taky z toho teda, jakoby se jim to nelíbí, ne náš postoj, jim se nelíbí to, že chtěli budovat velkou frakci a tenhle ten nešťastný výrok je oslabil to AFD, že jo? To AFD je oslabilo, už si mluvil o těch preferencích, jo? Je to znamená, to si tam prostě neohlídali v AFD a je to prostě velice, je to vlastně situace, ke které prostě nemělo dojít, jako je to prostě chyba. Stejně tak jako mainstream útočí na vás, tak útočí na AFD a na poslance Petra Bystroně, původem z Čech, z Liberce, tak vytáhli, že má nějaký kšeftíky, projednávala ho to jenom na okraj, tajná služba, kriminální policie, a zjistili, že veškerý majetek pana Bystroně je nabitý legálně a legálně zdaněný, takže ty útoky, které na něj byly i z české strany, ano, z české vlády, tak byly neopodstatněné. Bohužel u toho pana Kraha to bylo tak tragické, že se nedalo nic dělat. No, je to prostě, je to jako chyba, že takhle před volbama, kdy jde o všechno, tak jsou tady takovéhle výroky prostě, jo. Já si myslím, že, ale takhle chyba by to byla i po volbách, jo, protože znovu říkám, jako zlehčovat situaci prostě SSáku, to mi připadá, že je opravdu za čarovnou. Ale Tomio, vem si ještě jednu věc. V současné době máme tady snahy o, řekl bych, revitalizaci výsledku druhé světové války. Podívej se jenom ty útoky na naše Benešovy dekrety a další a na odstoupení, dokonce jsou tady, ukazují v Lidovci, o tom mluvili, no to jsou kamarádi Sudetoněmského, a on tomu jenom napomáhá. Kdyby se mlčelo, tak za chvíli by se z dějepisu napsalo, že druhá světová válka nebyla. No. A nebo že Hitler byl hrdina, protože bojoval proti komunistům. No, opravdu, jako... Na to se nesmí zapomínat. No, právě, teďka vidíme to i ze strany pětikoalice, vidíme to i ze strany těch prounijních a liberálních proudů, že se skutečně snaží, aby se zapomnělo na tu historii, a já myslím, že naopak z historie se musíme poučit a nejenom jí prostě účelově ohýbat, ale na historii není dobrý zapomínat. Přesně tak, je to trestný. Trestuhodný, tak ano, ne, ano. Trestný. Dobrý večer, pánové, tato doba šílená. Není divu, vedou-li nás feťáci. Můj hlas má SPD jistý. Pane Okomoro, zítra je prý v Brně debata s SPD, je to tak? Chystáme se tam, držím palce vám i nám, ať už se tohoto svinstva zbavíme. Vaše volička Blanka T. z Brna. Ano, zítra je debata a ta je debata v Brně, bude tam naše poslankyně Lucie Šafránková, dále tam budou naši kandidáti do europarlamentu, měl by tam být, teď nevím, kdo tam přesně bude, ale určitě tam bude dva strojce, Petr Mach, Zuzana Majerová a
Ivan David, možná všichni tři, já teď nemám u sebe zrovna, jo, ale vím, že tam jsou tam naši ti vrcholní kandidáti pro volby do Evropského parlamentu, plus poslankyně Šafránková. Je to od 18 hodin na Dominikánské 2, jo, tam sále. A jak to mám pozvánku na sítích, já bohužel teď to tady prostě, já to prostě nemám tu pozvánku u sebe, ale to tak, zítra je to v 18 hodin to je, no. A já mám pro vás, vážení posluchači, ve čtvrtek od 17 do 18 hodin tady budete mít poprvé na Svobodném rádiu ve studiu Beta možnost poslechnout si názory trojky kandidátky do Evropského parlamentu paní Zuzanu Majerovou. Ano. Takže vy, kdo, protože jsem se s ní, ona je hrozně zaneprázdněná, tak jsem se s ní dohodl na poslední chvíli, ještě chci před těma volbama, takže ve čtvrtek, kdo budete mít čas od 17 do 18, mm-hmm. tak si to nenechte ujít. No určitě, já tady hledám teďka nějaký podrobnosti, já už to nejdu, ale je to zítra, je to v 18 hodin, Dominikánská 2, teď jsem to hledal, vy, co jste z Brna, okolí to víte, já tuším, jako mám na to video, tady s Lucí Šafránkovou jsme na to natočili pozvánku a teďka právě si to nemůžu poslechnout, to je snad nějaký budova městského úřadu, magistrátu nebo něco takového. Nějaký... Dominikánská 9 v 18 hodin. Já jsem se chtěl zúčastnit té debaty, ale nezúčastním se, protože zítra je debata na Primě od 8, vlastně debata předsedů stran. To je ta super debata, nebo jak oni tomu říkají? No, je to ta závěrečná debata předsedů stran, no. No takže... to a v České televizi. V České od kolika to tam je na té první? Abyste... Od 8. Od 8 a potom ve čtvrtek je debata předsedů stran v České televizi. To je myslím taky od 8 ve čtvrtek. Takže tak tam samozřejmě budu taky. Tak jdeme na další téma. Teď jsme se bavili o evropských volbách, tak u nich ještě zůstaneme. A chtěl jsem se zeptat. Paní Konečná, dneska jsem se to dozvěděl od Ivana Davida. Neustále útočí na pana Davida, na pana doktora Davida. No, útočí na SPD dlouhodobě. No. Proč? Vy nás dala k soudu. Tak to nevím. To byl nějaký soud. Já už jsem zapomněl, ale prostě soudila se s náma něco ohledně migrace nebo něco takového. Jo, a prostě jako těžko můžete spolupracovat s někým, kdo vás dává k soudu, že? To prostě je... Za prvé, za druhé, já si pamatuju před 5 lety, když byla na Václaváku taková akce, jako byla teďka 23., tak to bylo 25. dubna, no. Před 5 lety, a byla to právě paní Konečná, která se stala zrovna nějakou předsedkyní, která spunktovala mladé komunisty, aby na tenhle ten meeting, kde byla Marine Le Pen, Geert Wilders a další zahraniční hosté, aby přišli a dělali tam bugr, plátili do pokliček a tak, to organizovala paní Konečná proti SPD, tak je to vlastenka, když se snaží potopit druhou vlasteneckou stranu? Do té doby proti paní Konečné nikdo nic neměl. No, tak já... mě, protože já jsem tvrdil, že je pro vedení komunistické strany je paní Konečná konečnou. No, tak já na to mám názor, že já bych rád s ostatními spolupracoval, ale když prostě někdo na nás útočí zbytečně, já myslím, že to je zbytečný, že by ty druhé strany měly spolupracovat a nehonit si ego zbytečně. Jo. Já jsem člověk, který by rád táhl za jeden pro vás a chci lidi spojovat a nikoliv je rozdělovat a bezesporu je pravda, že paní Konečná se to snaží rozdělit, což vidíme i na těch příkladech, o kterých jsem hovořil. A já si myslím, že bychom měli všichni, co já se snažím s ostatními, pokud možno spolupracovat. Takže to je můj postoj. Já asi těžko přemluvím někoho cizího, aby měl jiný postoj, to si musí sám a musí to vyhodnotit voliči. No. Teďka nechme stranou chvilku evropské volby, tak jsme se už bavili posledně. A my na podzim nás čekají ale krajské volby
a do třetiny do Senátu. No kdyby na podzim, ono je to v podstatě na konci léta. No je to 29. září, nebo tak nějak. No 2021. 2021 září. No takže to je v podstatě ještě konec léta. Ano. Za 3 měsíce. No. Takže prosím tebe, půjdete do krajských i senátních voleb zase s trikolorou nebo každý sám? No to už jsme říkali, že letošní volby jsme se domluvili, že protože my chceme spojovat, my v SPD chceme, aby se táhlo za jeden provaz na vlastenecké scéně, proto ty letošní volby jsme se domluvili, že půjdeme trikolora SPD nebo SPD trikolora, takže pro letošní volby to tak platí. To znamená, že budete dělat společnou kandidátku konsenzuálně? No jasně, no tak my jsme si to vyzkoušeli. Na kraje, myslím. My jsme si to vyzkoušeli v komunálních volbách před rokem a půl, získali jsme 500 zastupitelů. Ano, jste vyhráli volby. No jasně, no. Z toho teda asi 50 má Trikolora, 450 máme my. Ale takže ta spolupráce třeba v Praze, jsme se společně dostali do i na pražský magistrát a takhle, takže si myslím, že to mělo dobré výsledky, že se toho svědčilo a v letošním roce opět budeme kandidovat SPD Trikolora, takže tam budou umístěni i členové Trikolory, samozřejmě většina bude SPD, protože my jsme samozřejmě mnohem větší strana. Teďka je velmi důležitá otázka. Vy už jste se několikrát pokoušeli proniknout do Senátu, mám dojem SPD, protože se každý dva roky volí třetina Senátu. A zatím se to nepodařilo. Já teda si myslím, že by měli kandidovat ti schopní kandidáti do Senátu tam, kde se koná, kde je ten volební okrsek, aby je ty lidi znali. Protože jestliže kandiduje Pražák, třeba já nevím, myslím si na Mělníku, tak tam ho skoro nikdo nezná. Jak budete mít strategii? Já nechci, aby si mi říkal strategii úplně tajnou, nebo to, ale takovou všeobecnou v těch senátních volbách. No tak ty to vidíš sice správně, ale druhá věc je, kde najít ty kandidáty, kteří prostě jsou těmi ideálními a volit a u kterých je jistota, že budou zvoleni. To znamená, my, protože jsme vlastně jedinou stranou na našem politickém spektru, na tom vlastenecko-konzervativním, jsme jedinou parlamentní stranou, která je zastoupená v parlamentu. To znamená samozřejmě ty ostatní, třeba ta pětikoalice se domlouvá dohromady, tu hnutí ano nemá tak vyhraněný program jako my, to je vlastně v podstatě prounijní strana, že jo. A pro Ukrajinu jsou, že jo, ty to ostatně oni říkají pořád, že jo. Takže my v podstatě jsme z tohoto pohledu menšině, co týče zastoupení ve sněmovně, to znamená z tohoto důvodu samozřejmě náš kandidát to má stížený. Ano. Stížený, protože když se proti vám postaví pětikoalice s kandidátem a hnutí ano, tak samozřejmě náš kandidát to má stížený, ale vidíte, že ani kandidáti hnutí ano nejsou voleni do Senátu. No. To znamená, máme asi 3 senátory, že jo, z těch 81. To znamená, samozřejmě to a samozřejmě dvoukolový systém tento komplikuje, protože pro to druhé kolo se ta pětikoalice opět dá dohromady a ty prounijně smýšlející kandidáti se dají dohromady, vzájemně se podpoří. To znamená, je to stejný problém, který vždycky měla ve Francii Marine Le Pen, protože ve Francii a v Británii, to je zajímavost, já nevím, jestli to víte, tak tam jsou i parlamentní volby, jsou dvoukolové. Pozor, dvoukolové. Proto Marine Le Pen vlastně desítky let tam se jí vlastně nedařilo uspět ve volbách do parlamentu. Teď oni měli třeba opravdu oni měli poslanců jenom, že byste spočítali na jedné ruce, že v druhém kole se proti tomu národnímu sdružení Marine Le Pen vždycky domluvil zbytek strán. Ano, všichni proti. Těch prounijních, promigračních a v podstatě její poslanci tam nedostali. Až teď se to zlomilo před těma dvouma rokama, že ve Francii už je to v takovém kolapsu a v takovém stavu špatným. Vy teď se podívejte na to astronomické zadlužení, že Francie je teďka jednou z nejvíce zadlužených zemí vůbec už v Evropě. Mají velké problémy a teď se prezident Macron snaží vlastně odvrátit pozornost od toho problému, že tam mluví o válce na Ukrajině a o vyslání vojáků, aby odvrátil pozornost.
Tak vlastně Marin až teď, kdy je to zahlcený migrantama, kriminalitou a obrovským zadlužením a lidi jsou nespokojení, tak teprve v těch posledních parlamentních volbách i v druhém kole uspěli kandidáti Národního sdružení a dnes tam mají cca 80 poslanců a jsou největší opoziční stranou ve francouzském parlamentu, ale trvalo jim to desítky let, než Francouzi otevřeli oči. A je to pozdě. A je to pozdě už, no, jo, ale právě proto, takže ty český senátní volby, protože my jsme vlastně skutečně jedinou stranou s tím naším programem, nikdo jiný není, tak právě nás to znevýhodňuje pro to druhé kolo. Naši kandidáti v prvním kole mají hezký výsledky, dostávají 8, 10, 12, 13%. Takový kandidátů jsme v minulých senátních volbách měli spoustu před dvěma rokama, takže ti naši kandidáti... Většinou končili na třetích místech, ano. Ano, no takže ti kandidáti naši dostávají přesně tu podporu, nebo i vyšší podporu, která odpovídá preferencím SPD. No takže ti kandidáti jsou v pořádku, našim voličům vyhovují, jsou to slušní, prostě schopní lidi, ale když se potom jde o ten postup do druhého kola, no tak že jako samozřejmě, když tam dá kandidáta pěti koalice a pak dá kandidáta ANO, který je taky prounijní stranou, že jak víme, tak je zajímavý, že potom, že do toho druhého kola samozřejmě postoupí další. Přitom naši kandidáti, znova říkám, oni dostávají ty preference od voličů SPD, i vyšší dostávají, takže velmi často, než odpovídá preferencům SPD, ale končí třeba třetí, no. No, přesně tak. No, takže je to, no takže před dvěma rokama poprvé vlastně se náš kandidát dostal do druhého kola, bylo to na Karlovarsku, a takže to byla první vlaštovka. Bohužel v tom druhém kole byly proti sobě kandidátka hnutí ANO a kandidátka SPD ANO. Samozřejmě má ty preference vyšší, takže tam se to, řekl bych, obrazně řečeno vytlouklo vzájemně, nebo jakoby, jo, kdyby byl kandidát SPD versus pěti koalice, tak jsme tu šanci určitě tam měli, že to byl Karlovarský kraj, tam jsou lidi opravdu nespokojení. Ale ono to je, když to vidím, tak dneska tam je jediná kandidátka, jediná senátorka, která zastává pro české názory, paní Zvěrtek Hamplová. No, tak já jsem si s ní nezrovna podával ruku, protože vystupovala na semináři SPD ve sněmovně, opakovaně vystupuje tam občas i paní Kolářová, Daniela Kolářová, senátorka nezávislá. Jo, takže tam jsme samozřejmě v kontaktu a s paní Hamplou jsem se naposled viděl, dneska jsme si podávali ruku. Ale jenom to, že ona je cílem útoku všech, ze všech stran. No, je to... Ano, protože ona tam je takovej ostrůvek, ona totiž plní to, co tam vždycky dělal pan Doubrava. No. Jo, ten tam byl taky jediný. Takže to a teďka půjdeme zase ještě, ty si to na kousa. SPD je zásadně proti migraci, proto oni tady ty sluníčkáři a tady ty liftgardi na vás lijou kýbešpíny. Ale máme tomu vůbec šanci, když byl podepsán tím zrádcem Rakušanem, ten migrační pakt, máme šanci se ubránit, když nám sem chtějí, konkrétně Němci už vůbec se netají tím, že nám budou posílat ty nejhorší zrůdy z těch migrantů, s kterými asi nevědí rady. S tím tady? Tak je to tak, ostatně minulý týden francouzský premiér Attal přímo řekl v televizi, v diskuzi řekl, že cílem migračního paktu je, a že se to vůbec nebude týkat Francie, ale že to bude, aby země střední a východní Evropy přijímaly migranty. Jo, takže teďka bude ve čtvrtek od 16 hodin tento týden opoziční mimořádná schůze na téma migračního paktu. Budeme chtít, aby vysvětlil. Budeme chtít, aby vysvětlili tyhle ty Fialova vláda, vysvětlila ministr vnitra Rakušan za stán. Prostě to další podraz, podvod na české občany. Ano. Prostě to je podle mého názoru vlastizrádná politika, protože přijímání afrických a islámských migrantů do České republiky, to je konec prostě. To je bezpečnostní problém, sociální problém a už je odtud nikdy pak nedostaneme. Ten migrační pak začne platit, má začít platit za 2 roky. To znamená, znova říkám, teď je důležité, aby prosím přijďte k volbám, protože jestli všichni voliči SPD přijdou k volbám, volí nás přes 500 tisíc lidí do poslanecké sněmovny, kdyby všichni naši voliči přišli, no tak bude mít třeba, my můžeme mít 5-6 europoslanců, kdyby skutečně přišli všichni naši voliči, kteří nás volí do poslanecké sněmovny. Takže to je prostě, to by bylo skvělý a my můžeme vytvořit opravdu spolu s našimi partnery silnou frakci. Ale k těm řešením, tak za prvé,
jedním řešením je, že se změní složení Evropského parlamentu. Samozřejmě, proto je důležité, aby posílila naše ta frakce, aby jsme nerozmělňovali hlasy, aby jsme pro to udělali maximum. Tím pádem bychom v Evropském parlamentu mohli znovu otevřít otázku migračního paktu. Další věc je, když se změní složení teďka Evropského parlamentu, tak se samozřejmě změní i složení Evropské komise. To znamená, vůbec by tam nemusela být v takovém případě von der Leyenová a další eurojeři, paní Jourová z Hnutí ANO, byla úplně typickým představitelem tohle toho prounijního, promigračního proudu, kde ona prosila cenzuru Hnutí ANO, že jo, paní Jourová. To je potřeba připomínat, tohle ty věci. Jo, a Andrej Babiš ji tam dosadil i na podruhé, jestli ví, že ona tam byla dvě období, že jo? Celkem deset let. To znamená, Andrej Babiš plně ji podporoval v jejich názorech. Teď ji už ji nebude nominovat. No, tak říkám, ale no tak, protože ona už tam byla dvě volební období a ani nominovat nemůže, protože není ve vládě. Jo, protože eurokomisaře nominuje vláda. No a teď je tam pětikoalice, no takže to může stokrát někdo říkat, že nebude nominovat, ale ona ani nemůže nominovat. Já jsem chtěl říct, že když už je jednou eurokomisařka, že tam nemůže zůstat i po volbách, jo? Zároveň končí s mandátem Evropské unie, ale může tam zůstat právě, proto paní Jourová už je druhé volební období. Ona už je druhých pět let. Když ji někdo nominuje. Ano, ano. Ale když ji nikdo nenominuje, ano. Takže tam nemůže zůstat to vedení. No, tak, a pak, když Andrej Babiš říkal, že už ji nechce, no tak to je zase takový jako trošku PR-ový obrat. To je jako mediální obrat. Nebo takhle mediální trošku, až by řekl fuzovka dezinformace, nebo já mi teďka nemůžu najít to slovo, protože on ji ani nominovat nemůže, protože... Ekvilibristika, přesně, protože on ji ani nominovat nemůže na potřetí, protože teďka není ve vládě, že jo? Takže teď bude nominovat koalice spolu, že jo? To znamená, to za eurokomisař navrhuje vláda té dané země, že jo? To znamená, no, ale jak víme z minulosti, tak už ji navrhl i po druhé, takže kdyby byla ve vládě, tak ji navrhne i po třetí, jako klidně, že jo? Takže to je přeci zřejmé, že jo? Že i po těch excesech, co tam dělala prvních pět let, tak ji tam dali na podruhý. Ale já chci jenom říct, že což pro nás je nepřijatelný úplně, jako to co tady předvádí paní Jourová z Hnutí ANO. To znamená, já chci říct, že takže to je další věc. Co týče na národní úrovni, tak jsou tady ještě dvě řešení, teď jsem řekl dva, kam to může směřovat. Další věc je, že se změní vláda v České republice příští rok ve volbách, a to je to, co je nám nejblíž, a tady je potřeba se na to soustředit. Samozřejmě teď eurovolby, ale ty volby příští rok taky v říjnu, protože v okamžiku, že by ve vládě bylo SPD a my chceme, tak my už jsme veřejně řekli, že my migrační pakt nebudeme respektovat. Je to vlastně podobný postoj, jako vyhlásil Orbán. Ano. Jo? A mimochodem vyhlásila ho i polská vláda. Přestože se tam změnilo... Je tam Tusk, tak veřejný mění v Polsku je tak proti migraci, ano. Že i ten prounijní Tusk to musel říct, protože by měli problémy a je navíc před eurovolbama, že jo? No tak on to Tusk řekl taky proto, že tam měli, on sice vyhrál volby parlamentní, ale byly tam komunální a krajské volby a dostal tak naloženo, jo, veřejný mínění, takže to musel říct. A teďka průzkum do eurovoleb, jestli jsi viděl, tak o pár desetin už má právo a spravedlnost je před nima. Takže Tusk musel to říct, že jo, ano, samozřejmě. Ano. Teď jsem si dal, jak jestli obrátí po volbách zase, protože polský veřejný mínění je proti migraci nakloněný, že jo. Ostatně jako ve střední Evropě všichni všude, protože na to nejsme zvyklí, aby tady chodili mezi náma, že jo, různý nelegální migranti, černoši a nějaký zahalení muslimové. Já to tady prostě nechci, protože vidíme to v západní Evropě, to není rasismus ani xenofobie, prostě je to půdce bez záchovy. Já viděl fotky, jak tam lítal. Ne, šílený úplně. Šílený, co se tady děje, šílený, co se v Německu děje a všude už tady okolí. Ale prosím vás, takže to je další řešení a to je nám nejbližší určitě, to je takový to nejreálnější teďka. Nebo všechny jsou reální, ale musíme postupně udělat pro to maximum, vyměnit Fialovu vládu a pak nerespektovat migrační pakt. A samozřejmě pak je to referendum, jo? Protože přestože tady není zákon o referendu, tak vláda může vyhlásit jednorázové referendum. Jako to udělali v roce 2004. Ano, ano. A samozřejmě, kdyby český národ, a to bychom ale museli být vládě my SPD, což chceme, a tak je to už za rok. A samozřejmě, kdyby se občané, a ten migrační pakt má začít platit až za dva roky, připomenu znova, takže ještě je tady čas, ale už je to hodně na knop.
A kdyby se čeští občané vyjádřili v referendu proti migračnímu paktu, no tak to Evropská unie s tím nehne, že jo? Protože to se postavil celý národ proti a to by měli s tím velký problém. To znamená, v podstatě jsou tyhle ty čtyři možnosti. Jo, takže teď je opravdu potřeba, opět říkám, netříštit cíly. Já to říkám při nejlepším vědomí svědomí, prosím nemyslete, že jsem SPD, tak mluvím pořád tady záměrně o SPD. Eurovolby budou strašně důležitý netříštit cíly, samozřejmě směrem, aby se netříštili směrem k tomu stačilo, k tomu přísaha motoristé sobě, protože tady jde o tu sněmovnu hrozně. Tady jde o ten impuls té Fialové vládě. Když Fialová vláda prohraje ty eurovolby, to znamená, že SPD s ANEM dostanou víc europoslanců než pětikoalice. To je to, co zajímá tu pětikoalici. To je to, co budou... Z toho mají jediného strach. Z toho mají jediný strach, ano. Protože to bude impuls pro sněmovní volby. To, že jo, to znamená, a oni buď budou říkat, když zjistí, že nemají většinu, tak samozřejmě ta vláda už začne rozpadat. To znamená, teď je strašně důležitý opravdu nečištit síly a vlastně prostě cílit to na ty opoziční strany, které jsou v České sněmovně, což jsou pouze dvě, ale já jsem SPD, takže rozhodně nebudu, jo, ale má jiný program, že jo, v těch, vláště v těle těch věcích kolem Evropské unie. A jak jsem říct, takže to bude strašně důležitý, no. Ta vláda teďka kašle na nějakou, jestli se tam dostane konečná, nebo no jasně, bude, to je jim nezajímají. Je to přesně opozice, tak. Opozice, koalice, to, o to se tady hraje. Přesně, pro pěti koalici je opozice pouze ANO a SPD. Tak, jako jo. A jak vidíte, všechny průzkumy pro volby do sněmovny, ne pro eurovolby, ale pro volby do sněmovny, tak žádná jiná strana nepřekračuje 5% z těch opozičních než ANO a SPD, ani se k tomu neblíží žádná. To znamená, teďka u těch eurovoleb to může být výkyv, jo, což je, protože je to o jedné kandidát. Většinou se to tak dělo. Ano, ano, ale ty sněmovní volby, kde už je to o těch velkých stranách a je to o té práci ve sněmovně, což občany samozřejmě sledujou nejvíc, jo, tak samozřejmě žádná jiná nemá přes 5%, to znamená, oni, ta pětikoalice, oni sledují pouze výsledek a zajímavý výsledek součet ANO SPD. Přesně jako tak. Jo, protože to jsou ty dvě opoziční strany, které jsou ve sněmovně. A teď, když se to rozrolí, tak podle mě je to chyba, protože to posílí tu koalici a zároveň, jak jsem řekl v úvodu pořadu, sníží to i šance na změnu v té Evropě, v té Evropské unii, protože znova říkám, žádná jiná další strana není v té evropské vlastenecké frakci a sám europoslanec, jeden z více než 700, máte dneska přes 700 europoslanců, jeden ze 700 nemá šanci, ten tam bude jenom občas mluvit a nemá šanci, nikdo s ním ani nebude jednat, jo, protože jedná se vedení frakcí vzájemně spolu jedná. A prostě trošku se toho bojím, že zase propadnou hlasy k těmto neparlamentním stranám, typu právě stačilo, typu přísá motoristé sobě a tak podobně typu pro, ale to teďka mělo 1%, takže tam to propadne určitě, ale protože bohužel to pak vlastně to oslabuje to šanci na změnu v Evropě. A co se týče vnitrostátní politiky, to posiluje pětikoalici. Je to prostě tak, je to tak, ta matematika jasná. Tak vážení posluchači, dneska to bylo jenom na hodinu, protože Tomio musí odejet. No. Takže díky, že jsi si i v tomhletom fofru, který máš, na nás udělal čas. A jen připomínám, zítra od 19 hodin, teda od 17 hodin budu mít mimořádně pořad Nad dopisy posluchačů zítra a od 19 hodin, že to mám taky nabitý díky těm volbám, od 19 hodin tady bude dělat analýzu politické situace docent Radim Balenčík. Takže vy, kteří posloucháte jeho analýzy, jsou skvělé, tak bude zítra od 19. Od nás je to všechno, já se s vámi loučím. Tak já děkuji ještě jednou Tomio, tobě. Já děkuji taky vám posluchačům, že jste to s námi vydrželi nás poslouchat a znovu vás prosím o podporu a těším se s vámi zase po volbách na vlnách Svobodného rádia. Tak, dobrou noc.